Liberec dává zapomenout na svoje měsíc staré výkony, kdy prohrál 5x v řadě. Teď se veze na vítězné vlně, která zaplavila i Olomouc. Poprvé se hosté radovali ve 13. minutě, kdy si dorážka Radana Lence našla cestu přesně do horního růžku olomoucké branky. Ve 22. minutě Olomouc srovnala v přeslové hře zásluhou Davida Škůrky. Opatrný hokej na obou stranách ukončila až poslední minuta utkání, kdy lehká střela libereckého Lukáše Krenželoka skončila za zády domácího Lukáše. Šel jsem klíčku do středu, teď už mě skoro měl, ale jsem do toho tak plácnul a dá se říct, že to sjelo, ale jsme rádi za to. Byl to vyrovnaný zápas celý utkání, no bohužel prošla tam ta střela minutu do konce, samozřejmě pak už to zanechalo něco, no, na nás, byl to takový hřebíček do rakve, no. Snažili jsme se s tím potom něco udělat, ale bohužel. No. V zápase padl ještě jeden gól při olomoucké hře bez brankáře. Ten upravil závěrečné skóre na 1-3. Oba týmy můžou mrzet špatně sehrané přesilovky. Liberec nevyužil žádnou ze 4. Olomouc jich měla 6 a dala jeden gól. Přesilovky musíme zlepšit, to víme, a musíme dávat určitě víc gólů v nich. Takže to tím, když si těmhle nepomůžeme, když nedáme 2-3 góly z tolika přesilovek, tak je to určitě škoda. No. Z začátku tam bylo menší počet střel, ale pak jsme to trošku zjednodušili, začali jsme víc střílet a ani tak to tam nepadlo, ale nedá se nic dělat, vyhráli jsme a přesilovky na trénu do příštího zápasu.